Nový speciální efekt, nový, úplně poprvé jsme ho použili. Podle mě to... Od Rammsteinu je to, od Rammsteinu. Podle mě to geniální. Převzali jsme to od koho? Od Rammstein, od Friedricha. Od pana Friedricha. Tam to proti Rammsteinu nemyslel. A pokračování této písně, která samozřejmě upozorňuje na to, že staří lidé jsou takový trošku už jako, prostě protivní. Pokračování písně Potužník senior se jmenuje Jebo! Zatímco mnohem víc pindorů je na pravé straně!
No, vždycky to není. To není důležité. Já se jistil, na našich koncertech to tak prostě vždycky je, že ta levá strana je vždycky lepší. Ale vy jste střetli, nepřidávajte se tím.